Afganistánu jsou velký problémy s IDčkama, tak občas se sem prostě dostane nějaká komponenta s IDčkami, my máme zjistit, do jaké skupiny nebo po případě úplně identifikovat tu látku. Pomocí semikvantitativních testů jde stanovit právě i určitá skupina výbušnin. Samozřejmě není možný v nějakém velkém množství tady provádět detailní analýzu výbušnin. To nejde. Ale právě pro tady ty případy máme tady ty semikvantitativní testy. Ten vzorek, co přijde, rozdělím do tří žlábků a teď budu postupně zkoumat, jak se mě zabarví, pokud se mě teda nějakým způsobem zabarví. Tak, vezmu si reagent označený jako R. V prvním žlábku by se ukázaly charakteristická skupina azotanu chlornanu, pokud by se blankitně modře zabarvila. Reakci to udělalo, to znamená, že neznamená to, protože se nevytvořila modrá barva, že by ta látka byla přímo tady z té skupiny, z těch jednotlivých látek, které jsou určený, ale znamená to, že určitě nějaká komponenta z té látky, která z toho vzorku je výbušná nebo je nějakým způsobem oxidovadlo. Jo, pomáhá a pomáhá hoření. Pomáhá potom při vytvoření toho výbuchu. Nicméně, protože se nezabarvil etalon jak měl, reakce sice proběhla, proto vyzkoušíme další reagent. Tady je reakce negativní. No a potom poslední v kombinaci teda všech tří. Tady už se začíná taky něco dít. Samozřejmě je to takový předběžný test, podle kterého se potom stanoví další úprava vzorku a další analýza. Musíme chvilku počkat, než reakce proběhne. Postupně by se stalo, že by ty činidla vyvolaly barevnou reakci a podle toho už by se teda vyhodnotilo, o jakou látku se jedná, s tím, že je to nějaký oxidovadlo patřící právě do třídy reagující s těmi posledními činidly. Co už to může být, je to asi nějaká organická komponenta, to už by potom ukázala další příprava toho vzorku a další analýza, pro kterou tady máme potom potvrzovací metody. V ruce držím usušený vzorek rostliny. Tato rostlina měla domněle způsobit otravu 4 malých dětí, s tím, že jedno skončilo smrtí. Naše laboratoř je uspůsobená proto, aby jsme eliminovali nebezpečí bojových chemických látek. Tahle možnost eliminována byla, protože rostlinka na povrchu kontaminovaná žádnou bojovou chemickou látkou, po případě nějakou potenciálně nebezpečnou látkou, kontaminovaná prostě nebyla. A po bližším zkoumání a zaslání posudku z botanické zahrady bylo usouzeno, že patří do čeledi, která obsahuje jedovaté alkaloidy. Takže ty děti, pokud tu rostlinku snědly někde na zahradě, tak se opravdu mohly otrávit a ten případ té malé holčičky může být způsobený tím, že požila tuhle rostlinku.